Jo. Tak, nevím, pro mě, nevím, jestli jako to je něco, co na čem jako všichni se dohadují, ale myslím, že to není něco, co jakoby, jenom tohoto jako není něco jiného, není choroba, že jakýkoliv jako průběh různých příznaků, které nejsou, já nevím, jako asi nevím, jestli se to vůbec jako dá nějak definovat, prostě, jestli si můžeme dohodnout, jako nějaký stav je zdravý a nějaký stav už je jako nemocný. Nie, ale v takom zmysle, že tam sa začala rastieť nejaké skoky. A že v podstate to je také prospešné. Jasně, no. Čiže taká choroba vedie aj nejakému vývoju, nejakému poznaniu toho človeka. Tak samozřejmě jako k těm vývojovým krokům, taky jako musíme říct, že byly, že bychom se jako nedostali jakoby tam, kde jsme jako lidi, kdyby neexistovaly choroby, protože jako všichni savci mají nějaký imunitní systém vlastně díky tomu, že jsou nějaké choroby, protože to bychom úplně vymizeli. Jo? Prostě my jsme se vyvinuli na základě našeho vztahu s chorobama, tam jako kde jsme teďka. Takže v takom zmysle, že zapnem počítač, kým nemá energiu, nejde. Ale zapnem ho a už ide. A teraz to nie je choroba, že ho nezapnem. To len stav nezapnutia. To znamená, na to, aby mohol ísť, potrebuje to nejaký... Čiže ja sa pýtam, keby sme mali väčšie poznanie, môžeme povedať, že tá choroba je určitá podmienka k životu. A už to nie je choroba zrazu. No, to je otázka nášho myslenia. Určitě, ale tak samozřejmě jako o tom, jak my myslíme o chorobách, dneska je samozřejmě, co jsme zjistili, že jsme izolovali nějaký bacil, nebo prostě víme, dekodovali jsme prostě náš imunitní systém, netřeba 100% víme hodně o tom, prostě, jak se vyvinul, z čeho se skládá, jo, proč funguje, jak funguje, jo, prostě, jak se nemoci chovají v našem těle, jo, prostě víme, že lidé to můžou různě reagovat a víme obecně, že prostě jsou ty nemoci, které nejsou jako, které nemají tu vysokou nebezpečnost, jo, tak člověk je prodělá a posune se jako zase o kousek dál, prostě vývojově, hlavně imunitně. Ale samozřejmě byly generace, třeba před 200 lety, kdy vlastně jako důvod, proč jsme umírali jako lidi, bylo infekce. Prostě jako jsme to nezvládli, ty nemoci, že ty nemoci vlastně vždycky jako by nás zastavily, jo, prostě způsobily naši smrt. Dneska už tomu tak není. Otázka je samozřejmě asi očkování na to má nějaký vliv, hlavně je vidět, že prostě třeba ne černý kašel, ale prostě, že nějaké očkovací kampaně, že je vidět, že prostě se zavedlo očkování a opravdu ta nemoc zmizela. Prostě. Takže... Otázka, či to je to očkovanie, alebo či to je vedomie o tej chorobe. Určite. Čo má vplyv väčší, to vedomie a naše myslenie, alebo to očkovanie? Já bych to něco, není to teď na to, abych to zhodil v diskuzi, ale slyšel jsem taky názor, že zdravý člověk je jenom špatně vyšetřený. Lebo keď to dostaneme do tej roviny poznávania, tak potom vlastne povieme, ale to vôbec nie je choroba, čo chcete očkovať. A druhá otázka, čo mi prichádza ako zbraň taká proti tomu je, že financovanie toho celého. Že skvelé berú financie na to, aby sme sa očkovali, a potom nie sú financie na niečo iné, napríklad na chorobu srdca. Určite. To sú takové diskuzie, ktoré sú někdy... To jsou takové otázky, který, když se začal o tom bavit, myslím, že to má takovou hloubku, úrovni, že prostě neleze, já nevím, jenom protože jako potom víme o tý, nebo prostě bereme nemoc jako pozitivně, že prostě to je to, co nás ovlivňovalo nějak prostě výskyt něčeho. Prostě velmi svět je hrozně komplexní a my si voláme jako máme různý velmi komplexní jako možnosti, jak se chovat v tom světě. Prostě jestli prostě neděláme nic, nebo si děláme všechno, nebo jestli děláme polovinu z toho. Takže zjistit ty faktory, které způsobí skutečný snížení nějakých výskytu nějaký nemoci, nevím, jestli můžu říct, že to je jenom to vědomí. Ale tam je tá otázka tých občianskych práv. Jasne. A nechápem, prečo sme v pozícii, že ja sa mám brániť proti tomu, aby niekto do mňa niečím vnikol. Prečo to nie, keby sme mali dostatočné vedomie občianskeho práva, právne vedomie, tak predsa som v pozícii, že mám nejaké poznanie a tí, ktorí chcú s niečím prísť, tak nás predsa musia presvedčiť alebo dokázať, že to je životaschopný projekt.
To znamená, nie že preto, že rád niekto niečo zaočkoval, alebo sme niečo nevedeli a rozhodla to nejaká štátka, tak sa to funguje, ale tá pozícia predsa naša, keď sme dostatočne vedomí práva, by mala byť iná. To znamená, to otázka pre očkovanie pre mňa to je, že nie. A potom môžeme začať znovu dokážť, že to je životaschopné. On to nebude dokazovat, na to má zájem. Malá agitace pro TSO, pak nebudete řešit. Jasně. Takže moc krát děkuji, Karol. Není záč, já jsem ráda.